Na vršku. No a to ještě Strakonice jsou dole, to no, ale k Šumavě to musí být nahoře u Svítitelníčko. Ale kostel, Václava, tam už to bylo. Máte dřevě jako Spartak Trnava TAS. No, to bylo 71, 2, 3 mistr, ne? Vydali s Ajaxem vyrovnané utkání. No jo, kdypak je to... Palatínský a... Kdypak to bylo, Trnava? 71, 2, 3. Spartak Trnava. Máme vyvinnou sestavu. A ten brankář by to dělal. To byl ještě Adamec. To byl Adamec, Ryšovský, Kabát. Ty hráči, ale nevím, jak to. Ježiš, to byl první zvyk. Ježišmarja, ty už tam ubej pomáš. Chlapci, na ty balony choďte. Jedně brejky, tak. No, je tam. Jo! Kdyby se neděli tohohle rychlíka, jo, tak je to hotový. Jako bys to měl. Na tom je to založený, na tom klukovi. Přesně. Ale on má hrozný start, že on má krátký nohy, jo. Ten spálí 5 gólů za zápas, klidně. U nás je musíš vyrazit na ně. Dobrý! Dobrý! Jdi sám! Ty vole, ono nedal. Nemoc. Potom. Tam Vojto!
To bylo... Rozlučí k tomu mobila. Zatli, pořádně přihrát, kurva. Já věděl, roh. Že to... Adam. Co říkal? Jak se jmenuje Hrádek? Tohle to je, člověče, to je, ten tě má chatu někde u Hrábí, jo? Tenhle? Tenhle ten, je to Plzeňák, učitel na průmyslovce. Možná už je v důchodu teda. No. A jezdí po celým kraji tady. Baví ho to. Zrovna datel, který klpe takhle, aby dělá hlavičku takhle. On si ji zvedne, nech by jí dal dolů, no. To musí mít v sobě, ne? Přece musí jít na tuhleto, klepnu to dolů, on to klepne. A to oni neznají. Tohle. To mu jde gol jako kráva tuto. Tam byl sám, má zim nejvyšší. Hele, člověče. Je dobrý tam ten. Ty vole, on mu uteče tomu. Vojta to tam prvé posral. Protože je daleko od nějakou musí... Ale ono s tím jeho padáním, já tomu to nerozumím. No, to udělal první sklus a minul míč. Mají roh, jo? To bylo blbě. Nevadí. No, to je ono. Dobrý, Honzi. Necouvejte! Musíte mu ale jít! Já jsem to nohy. Zatím se dohle nějakou dopředu. Ale míra utoče. No to jedině. Pojďte ještě, pojďte!
Co to udělal ten datel zase? Rok aspoň. Tak dva bude to veselější. Cože? Ještě tak dva bude to veselější. Nemají žádnou strojovou kombinaci. Ne, to je na náhodu něco. Na platno, když přijdou takovým ťukosem, tak jsme prdeli. A hned! Pěkný. To se klidem. To by nebylo špatné. Jeviny nám mají jiného hráče, který bude dávat góly, jo? A já vidím, jak tohle míru je zlanařejí někam najednou. A oni můžou na jaře ho přetáhnout, někam by mohli, jo? No, on nikam nepůjde. Přijde, naraj! Ten je obehraje sám. Bezkonkurenční. A on má do toho chuť ten kluk. Má, Korneska, dneska je to na něm. No taky, když se mine dvakrát, třikrát, jo? Tak už je takový to. Ani čas tady neběží nikde, vy? Ne. Tohle je blbý, tohle je. Stopera někdo. Tady se nerýsuje žádnej, podívej se na ty ostatní, jo. Datel jako by tam nebyl, jo. To ještě nehraje Antošík, ten to bude taky kurvit, jo. Pojď,
pojď, pojď se na lejnu. Tyba, jak tomu posledku, jak to ještě, také ještě, nahrávají, vole, to je. Teď pojď. Z toho prostoru, buď tady na lejnu. A běž! Požár lejnu. No, teď pojď zpátky. Ty vole. No. Vojto, já se plaval někde. Skočí. Pojď je za míč, Sando, stáhni si je za míč všechny. Každý jednoho, řekni jim, musíme každého hráče na ten první míč. Panda je volný a vy to víte. Sando, no dobře. Vyš ho před sebe, Franto. Dobře, drž to. Dej dlouhej. Vyběhněte, Fando, vyženě ven. Se z lajnu. No, to už to tam mělo. To je ono. Jonáš, ty máte nohy tomu narostly. Ten se vydá hrozně. Ten. Jonáš. Ten se natáhl. Ten narostly o 10 cm. Ten už je největší z rodiny hnedle. Ty kluci neházejí vždycky hned. Čekají, až si je obsadí. Dobrý. Míšo, dobrý to bylo. No, to bylo pěkný. To je vofou. Ale on je to mokrý. To je ten Valo, to je Mikeš. Ondra. Ondra. Když tam teď nabíhal, musel by ho předběh, tak... Hele. Ondřej, pojď si se na lajnu. Na lajnu jde úplně lajnu ve. Lajnu drž. No, máš to tam. Dobře, posuňte to, Fando. Posuňte to všichni. Proč na něm nejde někdo do toho kluku? Jsi sám, on nemůže. Jo, on se zarazil. Tam je prostoru. Na zem. A jedenáctka je český jasný.
Jedenáctka, počkej, jedenáctka naše. Počkej, já nevidím jedenáct zatím. Jedenáctka, jo, to je ten Dan. Dan Valo, to je ten z Bělčic. Ne, Dan, to je Dan. To je Dan, ten jedenáctka, ten zrzavej. Ale on víš, neví, co má udělat, jo. On, místo, aby si teda už to zatáhl k brance, jo, tak, a to jsou všichni tyhle ty útočníci, podívej se, ty mimo toho, to nikdo ne to. Tady ta trojka, ten je. První! Skos! Jo! Pěkně nahrál, Jonáš, víc? Dobrý. Jonáši, dobrý! Pojďte vlatná! Ten má odvahu vystřelit, já mu říkám, že vystřelil z dálky taky. Já. Pojďte za míč všichni, za míč. Do strany. Tady, jo, tam je Michale, proti jde, kopne. Ježíš, Michal, to nehlejím. Oni se nepodívají, komu bude hrát. Koukej se na míč, na míč, na míč, koukejte. Hned to dej! Nuž! Hej! Byl offside, no. Pozdě to bylo. Asi byl. Ono u těch osajů to je to sporn. On když kopne, jo, tak už by měli, on, když není v osajdu, když kopne, tak už co letí vzduchem, on může předběhnout. No jasně. Bravo! Pan do lajnu jenom, jde do lajnu do autu. Pěkně. Pěkně. Už mu to dej! Ježiš, Maria. Lepší to už. Auty, to je voda. Hned se postavte. Hned to lečo. Rozeberte si je. Hojto, tam to ještě někdo nekop. Bez rukou držte lajnu. Doražte! Ještě! No, pan lejnu, no. Lejnu. Jdi mu pomoct! Koukni se doleva! Jo! Ten Dan dal, ne? Dan ho dal. No tak to jako Plzeň, jak je dorazit ještě. Ne dát gól, že to poslat někomu a to je strašné. Po křídle pak to bylo pak to poslat přes celou tam, jako to dělá vrba. A ten je... A on to dával na tel, jo? Samozřejmě, no, to byl, já nevím. Já si myslím, ten Dan no, to byl. Já si je plně. No, oni mají... Výborně, Míro, si to nám dál. Míro, to bylo ono, tak ještě to dá někomu. Po zemi placírkou a ne vzduchem. Neriskuje, že nastřelíš brankaře. Jak to dají vzduchem, tak to minou. Jeden hrajte, jeden. Teď. Pojďte za míč. To musí být, kolik je čas. Já to stopuju takhle
to zastavuju při těchto, takže mě to načítá znova. 20 minut bude určitě, bude hrát na jich 25. Já. No, žádný teplo není, co je. No to jde, jo. No to jo, to. To by to mi sere právě neví. Ještě! Ten ten Mikej Kluz začal být docela... Koukni se, Ačkou! Po zemi! No tak, kluci! To už se hánějí, tohleto. Dávají si přednost, toto. Jen tohle to nedělej, kamaráde. A klid! Lajnu drž, ještě jdi zpátky, ještě na lajnu jdi zpátky. Ne, nechoď prý, musíš tady čekat pořád. Dej mu to na nohu. Na nohu mu to dej placínko. Kupo. Tady je tam byly ruce. Tak stáhněte, to byl fal, fan dal, jo, sprči, jděte ho zadu. Kubo, vy tady počkejte, vy tam je, jděte tady. Míro, jo, okay. Před mír, tady. A oni hrají rukama, já jsem náš taky, ale to jo. Oni to hrají čisto, jo. Ubíhejte se! Ale tenisky, dej. Ne, pěkný fanda. Vítám. Hraj mu. Jo, kdyby byl důrazný, já to říkám. Mu dala moc lepší. A on je měkota. Antošík je měkota, to je... Jsem mu vůbec nezaregistroval, že vůbec nehrál. Teď ho měnil. Jo, proto. Teď ho měnil, ale za koho? Za koho? Za toho. Za Funce. Za Michala. Jo. Ten byl mimo. On tady neudělal skoro nic. On mohl dát gól levou nohou, kdyby se to, kdyby se to nebát. Kubodně na lajnu. Divodněj, divodněj. Jo. Na lajnu. Tam, výborně. Ty stopeři musíš někým rozehrát, když tam nebudete, tak oni to jenom kopnou nahoru a budete na tím plašit znova. Jdi, tady si musíš jí promíš. Pořád, pořád je zpátky. Hele, ten Vojta, to je to samý furt. Ten si lehne a blbě přihraje. No, teď to já, že? No, budu, to má od pět let oznamy. On to má zažitý, tadyhle ty skluzy jeho, ale... To je moc. To je dobrý, to je dobrý. Můj tam dá levou nohou. Ježiš, levou, no? Jsem to dobrý. Jo. Ty si to připravil pořád tu levou, jsem říkal, že tam musí nejde. Je to 4-0? To už je pět. Asi. To už je pět. To už musí být konec, ne? Za dvě minut. No,
jsem toho zklamal, ten písek. Já jsem ty a to Ačko a tohle. Hele, ty hráli normálně, předtím byli, dokonce byli druhý v tabulce. Ty hráli ze začátku, poráželi všechny a tam, oni je očesali možná, víš? No, vzali si tam do toho, já viděl při 14 bytových Ačko a hráli s Voltamínem prava. Ty je počasali hrozně asi, protože to vypadá tyhle ty malý, že jsou tam nějaký. Jsou tam mladší, jo. Proč jakou prudkou? No ten je schopný spálit 10 gólů. Ten spálí 10 gólů za sebou. To nekopal nikomu. Je úplně nikomu, a proč takovou prudkou ještě, když těmu, jo? Já ho vidím minulý ten zápas Blatný, no ten co spálil, když Jonáš mu tam nahrál na 5 gólů. Já jsem to říkal starýmu, tolik dřevenu v životě nedá. Takže když je potom těžký soupeř, tak je to hotový, jo? To... No viděl tam minulý, nervovali ty offside, to za offside. No to je pravda, několika měl offside. Když nebyl v offside, tak to byl dobře. Ještě, Kubo, pojď si sem za míč, pojď si za míč, pojď, baš to tady. Baš to tam, teď tam jde. A běž! Je mu ten první! Aspoň roh, no. Blbě. Dohraj to tam. Dohraj to. Ačo záda. Zakončí to. Já se roz. On už to pískne, ne? Je to tady. Yeah.
dobře, Fando, a na tři to nárde, pojď, poběž, Fando, ještě běž, ať si tam dřív, a to se prozlídneš. Máš to už na zemi! Vzít čas, pane. Sebe. Pojď to, nabíjí se před něj na lejnu. Balón, tak se propadl! Proti balónu! A
Dívo kopat za brankou. Samozřejmě, ještě bych dával brusel. Já nevím. Vypadalo to tak divně na hraně, ale prostě, když mu udělat klíčky, to bych dělal pozdě. Dívo kopat do levýho rohu. Pevní! A! Center! Nedali druhý vůli. Když jsi říkal o Sarajevu, tak tam bylo 7, ne? Sparta. Jo, Sparta. Sparta 5. A chtěla hrát dobře. Dneska plně. Ta Plzeň za to pustí, tak je to nadražka všechno, ale oni mají Jablonec, ne? Ne. Hrajou v leto. Boleslavy. Potom hrajou ještě jedno a potom hrajou do Sparty. Máte ho tady volnýho. A klídek, Karto, klídek. Zkusat na dlouhý centr, nebo. Jednatel sám! Dej gol! To je váhavej spilet. To už tam je. Dobrý, Dané. Dané. Moc chlapci. Za tebe. Když tam nemáte na lejně jenom jednoho, tak tam musíte být dva, když tam musíte hrát. To budete hrát znova dva na lejnu. Hraj. Zkusí, kdo tam. Na pevno. Vidíte, vy máte to posvícení doma? My máme posvícení. Tak už by to chtěl nějaký gól. Hej, Datlovi, a Datle a Melchej. To byla přihláška. Myslím se, jak to zase vyvede.
Říkám se, jaký vždycky těsním se. A už si to pamatuju. To jsou zkušenosti. Tak, nezaplacím. Dají to mladýho útočníka, dej tam. Toho Dana, ne? Jo, ten je rychlej, ten je. Jsi poslední, Vojto, tady počkej. Číš tady počkat, jsi poslední. Nechoj tam! No a už je tam volnej úplně. Kurva, co to dělají, to je tak... Na té lajnu! Ty sám! Hadi! To je normální, to neuněj. Protože ten kotík, viděl jsi ten kotík? To už je, to už je. Kotík uvolněnej, tak to musíš pětit nohu, ne, to je základní to. Hlavně, že mají kopačky. Kopikový a... Počet, podle lajnu. Míra! Dobré! To bude jednou, budeme prohrávat, jo? Tak bude to se musí nacvičit za stavu 5-0, a ne, že to je. On tam byl pozdě, ten Honza, kdyby tam byl dřív, ale to musí vědět. Ten míš byl dobře kopnutý. Tak oni si můžou něco dovolit, ale... No jistě. Takže oni ho najednou seknou, volá. Nepozor na lajnu. Ještě 4. Jelínek je dobrý. Ne. Buď tady, když jsi ho před sebe. Jdeš. Do lajny. Dobře, Michale. Kurva, tohle to je taková čutana teď. Vyběhněte, Jonáši, jděte!
A zkus! Hraj to! Vem tu lajnu! Jony! Ale dva na lajnu! Michale nebo Jonáš! No! Musíte vzít míč, jo, necháte sklouznout. Od sebe jděte. Ten trhne. Ten trhne, to kopne. Na té by se naši přeběh na lajnu, Jirko. Koukni se, Jonáši, po zemi, to je ono. To je ono, Joni. Jdi tam, ale Jonáši, musíš tam to dohrát. Praporku doběhne. Buď tady, čekej tady s desítkou. Čekej, teď jdi s ním. Pojďte za míč, Ondřej, pojď. Jirko Datel, ty mu říkal, aby to mohl střížet. Kdyby se radši vyžel na lejnu, tak on by mohl vystřelit nebo cokoliv a ty mu vytáhneš obránce na lejnu. Jestli si tam běžíš pozadu, neví co s tím. Jeden jde. To nespí. Dohraj to, Ondřej, dohraj to, ty to dohraješ! Pojď sem na lejnu. Dám si rozdíhá, dám si rozdíhá. Pojď sem na lejnu. Pojďte si pro míč. Míro, jste daleko. Ne. Jděte za nima. Pěkně. Nechoď tam, nezavírej to! Půjď na vlevo. Takový šance a oni to nedotáhnou do konce, kurva. Lidé jsou nejvývou, ty strakoňáci, tak to bude na prdeli. Míče, neskákej, Jirko, nikam. Ten hráč vedělá kliště. Ještě na kluka rána nebyla, veď? Ne. Dlouhej. Skočí, to tam za ním už musíš. Joni, já zkus to! Tak. A je dobrý to bylo, Joni! Větší švih! Zakončil si! Jonáši, dobře, větší švih a je to dobře. Každá rána na branku je dobrá. Lajnu! No! Přízo! Jenom do toho pláče a pak uděláš takovouhle! Pozli si to, Honzo. Tam zezadu, tam. Jakube, hrajte tří, tam to hrajte, tu zadní. No, je, ale... Tak vzduchem, že to... Jdi tady, Vojto. Jdi tady, kdy jsi. Nepouští ho sebe. Kdy jsi ho před sebe. Pěkný. Janáš je bezvadný. Před něj dáte, na míč, koukej na míč. Udá klíčku. Kapel. Nesmí! Pojď! Pojď! Pořád je tvůj, nemůžeš pustit. Mama!
Tak tu něco vyrývá. Teď ho dá, ne? Jo! Nazdar, hele, druhá půl je 6-0. To víš, ty bláho, ty nás drtí. Ne, vedeme, neboj se, vedeme. No. Vedeme to, víš, že vedeme to. No 6-0, 6-0. Mr. Nedělám, hele, nedělám. Já ti předám, jo, já ti předám. Kačka, jestli chcete s ním mluvit. Kača? No. No hele, stojím tady vedle Šimunka. 6-0, první bůle byla 5. No. Pokecíte a to nás darma. Hele, a jsi u nás už? No. Ono ještě budou hrát asi 20 minut. No. My hrajeme v Putimi. To je hřiště pod tím kostelným rybníkem. Já tady nikdy nebyl. Vidí hlavu, dej to pozemí někomu placírku. To je ono. No, hele, teď má Jonáš, to pěkně nahrával taky. No. Tak dobrý, ahoj. Zaklapni si to, nebo to vypínají, já nevím. Ne, trenér správně. To by mohl být trenér, vid? On povídal, že jeho táta učil v Mnichově. Jako u Strakoně, v Mnichově, u Katově. Jo. Už dali toho silnýho zas. No, ať si zahraje, když jede. Jde, víš, tak. Právě. Dobré, Vojto! Dobré. To můžeš střel pět. To bylo krásné od Vojty, víš. Vojto, to jsi udělal dobře. Vojto, dobrou obře placírkou. Jestli přihrávku. To stačilo strefit, protože jí podpůjdali. Nepak vzduchem si s tím nevíte rady, co? Sedm. Ať to bylo minulé vlatení, to samý, tam jich mohlo být 12, sklidně. Skočí? Tohle nemá cenu, protože to dostanou vždycky většinou oni. Pořád předně. Odkapni to!
Klouže to. Že to bude takhle jednoznačný, co jsem neček, jo. I když jsem je viděl, tak jsem už jsem začal váhat. Tady byl výlov tady. Tady je posvícení, jo. A te, tady byly ryby, byly pochoutky a nic nezbylo pro hosty. Tady, tady je posvícení, tady je. Tady to mají blataňáci. Já byl minulý týden na Rožumberku, jo. No, to byla akce, 3500 aut, ale zvládli to policajti. Tady se koukej, ať ho před sebou hodá. Dobrý. Dajte to ještě, Miro. Rychle lajnu, Miro! Rychle lajnu! Jděte na to ještě. Pojďte dozadu. Ondřej, pojďte za míč. Pojďte za míč. Dobrý, Jony. Měla mi průčí, no. Měla mu tam dej. Kámo, neboj se na to. Pojďte se. A Míš, Oni. Měl to hvěr to nahrát, jo. Bravo! Já nemusíš. Ondřej, dobře. Když si ho za sebou. Nebe... No, Míro, připrav si to, když to máš potřebu a chceš střílet. To není žádná rána, tohle. Přes lajnu, přes lajnu! Tak je to 7. Hm? 7 kůň. Sedm kůlí jako v Sarajevu. Ne,
tam napil nějakou ženskou ten fát, ale...